Tak já občas kluci něco natočím, aby jsme měli nějakou památku do svých deníčků. A nemusíte se stydět, normálně to půjde jenom na TV Nova, na Cool a na tyhle ty věci, takže vůbec se nemusíte stydět. Tak co, Aďo, jak se ti jede? Dobrý, docela. Máme za sebou 400, počkej, policajti, ne? Nejsou to policajti, ale vypadali. Máme za sebou asi 40-50 kilometrů a už jsme projeli Polsko, jsme v Německu a do začátku Harcu nám to koze 323 kilometrů. Před náma jede Jirka s Lukášem Mercedesu. A jedeme kam? Na Nürburgring. Nürburgring, přesně. Jako, blízký hrad. A okruhu blízkého hradu. Tak. Máme za sebou asi 260 kiláčků. Já jsem vlastně vůbec, pánové, neřekl, kam to jedeme? Na Harc. A dneska jdeme na Harc, no. Ale celkově jedeme. No, Nürburgring. Napětí. Kolika napětí bude zítra, až tam dojedeme. A teď jsme byli si zastavit tady na hajzlíku, který byl teda top Ekelhaft. Jako jsem už dlouho neviděl teda. Tak už jsme v Harcu a teď už jenom najít nějakou hezkou silničku. Ale motorkáři se to tady jen hemží, to znamená, že asi jsme na dobré cestě. Takže čas oběda a my jsme zavítali už do Harcu. Jsme zhruba v půlce Německa a dneska tady budeme se teďka kochat místníma silničkama. Právě dorazili do obce Breitenberg am Erzberg, nebo Berg, nebo něco takového. Prostě Breitenberg, kousek od Kaslu. A tady máme zařízený takový privát, kde budeme dneska nocovat. Je to úplně na konci ulice. Tady je to vlastně de facto skoro slepá, nic sem nevede, je to úplně na konci vesnice. A máme to udělané docela pěkně, můžeme se i podívat. Já jsem chtěl zavřít ty dveře, tady jdeme do patra a za pouhé 3000 korun pro 4 lidi, což je neuvěřitelné, máme takovýhle ubytování, samozřejmě se sociálkou, jedna koupelna, respektive jedna ložnice, druhá ložnice, no a kromě YouTube samozřejmě, to je pro mladý důležitý, tak je tady i kuchyňka, rádio, jasně, rádio je aktivní. A tady máme takovou terasu s výhledem do krajiny. Máme za sebou dneska asi 650-700 kilometrů. Projeli jsme si Harc. Svezli jsme se tam i docela pěkně, musím říct. No a zítra to máme na Nürburgring asi 240 kilometrů, 2,5 hodiny cesty. Takže, ale jezdí se až zítra odpoledne, takže dojedeme do ubytování na další den, vyndáme všechny věci z auta a pak se půjde povozit. Rána jsou zde tichá. To je knížka, jako o válce. To je celá brutální. No a my už máme připravenou snídaní. Tady Jirka už stihnul vyřídit, Jirka vyřídil už asi 27 telefonických hovorů. Protože všední den. Kluci dneska nejsou ve škole. Dobře. Jsou hrozně smutný, no a my tady budeme snídat, no. Takže dneska
nás čeká cesta na ten Nürburgring. A prý tam mají být bouřky. Říkal Lukáš. Od tří. Já byl. Od tří. Tak uvidíme, co bude. Těšíme se. Přesně. Já jsem to zapomněl nafilmovat, kluci, jo? Tak se na mě nezlobte. My jsme se vrhli na obě tady. Už je to pryč. V místní kebabárně. Protože kebab jsme vyhodnotili v Německu jako dostupný zdroj teplých potravin. A dali jsme si takovou hromadu žrádla, to možná prostřihnu na fotku, až tu jsem nezapomněl udělat. A teď zrovna říkáme, co budeme dělat, že se někde rozvalíme a chcípneme. Inu, jsou 3 hodiny odpoledne. 3 hodiny odpoledne. A máme 2 hodiny do otevření zeleného pekla. Jsme dostali tu kartu a Adam čte Green Hell, zelený peklo, to jako co to je, říkám, no, tam jdem jezdit, kámo. A on, tak to jsem nervózní, to potřebuji kadit. A snad to nebude tak zlý. A máme úplně super ubytování tady ve Speedy hotelu. Za úplně super cenu, asi 2500 korun na noc tady. Za to, co jste viděli, za tady ten krásný bungalov, nebo co to je. No a vlastně sídlíme na dohled Nürburgringu, jsme druhá vesnice od něj, takže já nevím, 8 minut dojezdová vzdálenost. No a teď za chvilku půjdeme lehce odfouknout gumy, protože jsou po cestě horký a natlakovaný a zbytečně je tam velký tlak. My se zahřejou, až budeme jezdit. No a pojedem. Tak čau.
Tak je večer, jsme na pice. A to znamená jediné, že jsme přežili. My jsme úspěšně přežili, stroje přežili. Co? Přežili jsme a auta taky. Bez porou dokonce. Dali jsme tři kola, dvě byly na suchu. A to třetí poslední bylo z půlky na suchu, z půlky tak jako na mokru. Takže jsme si zkusili vlastně úplně všechno. A musím říct, že to nějaké předjíždění bylo. Bylo víc předjíždění, než bychom byli předjížděný my. Což je jako úspěch. Dva Porsche byli předjezdy. Jo, a přijeli jsme dva Porsche, jo. Přihle. Já to můžu říct. Přesně ty znamená. Krásně. To může říct. Takže teď si dáme pizzu. No a budeme odpočívat a večer se zežereme jak prasata, protože musíme oslavit. Protože jsme zjistili podle videa, že v druhém kole se nám podařilo dostat pod nějakých 8.45, 8.44 zhruba, podle videozáznamu, tak si na to musíme přibít. A pozor, to jsme ještě tady Jirky Kutílky a Lukáši Kutílky brzdili, takže s náma drželi krok. A dostali jsme se pod bájných 9 minut na zeleném pekle. Tyhle. Co na to říct? Tak hlavně, že jsme to dovezli v cajku a snad to ještě dovezeme do České republiky. Tak na zdraví, kluci. Na zdraví. Tak kluci mají panáka, ale mají panáka piva. Takže není to nic proti ničemu, si myslím. Vzhledem k tomu, jak jsou veliký, že už jsou veliký jako my. To. No, ten můj už je, no. Blbý, vyfotit to potřebujeme. Chci to vyfotit. Chci vyfotit, nebo počkej. Dobře, to vyfotí. Jenom bych teda natočil vlog, protože vlog, tak už jsme kousek od Karlových Varů, přijeli jsme přes sily Německo, mám za sebou 500 kiláčků, bylo to i docela hezkýma cestama podél řeky Rýn, pak jsme si střihli pohoří Durinského lesa a tady jsme se snažili ubytovat v takovém městě, kde máme podle Bookingu tenhle ten hotel, jenomže zapomněli na Bookingu říct, jednak ty vole jsou tady divní lidi a jednak tady k tomu hotelu má jenom 3 místa a ty jsou furt obsazený. Takže teď hledáme nějaké ubytování, je asi 7 hodin večer, a, ale ono to nějak dopadne. Jako v nejhorším bychom to natáhli domů, co? No. Já jsem mamince Lence říkal, že si vezmeme zimní bundy. Ale ne, fauškovky budou stačit, jo, no a teďka tady hledáme ubytko, respektive kluci mají nějakou příhodu na záchodě, na pumpě a my si dáváme večeři, protože na ubytování dorazíme až do Čech ve finále, někam k Františkovým lázním, venku je 9 stupňů, no a museli jsme se už najíst, takže máme pořád připravený v autě nějaký jídlo, viď Ado? Jasný. Tak nakonec jsme teda ubytování sehnali, takovýhle podkrovní kvartýry, dvoulůžáka, kluci mají ten samej. A Adámku, kde pak to jsme? V Česku. No, ale u jakého města? Františkovy lázně. No, a hlavně tenhle hotel známe, že jo? Protože jsme tady. Byli. No, jsme tady bydleli. Jako rodina jsme tady měli rodinou dovolenou a vítali jsme po výběžku Aše. No a teďka jsme vzali za vděk, protože nebylo nikde možný jinde se ubytovat, tak jsme vzali za vděk tady tím. Tak jsme se přemístili v čase i prostoru. A přemístili jsme se z Františkových lázní, kde jsme včera přenocovali. A teďka jsme v Hrobu u Teplic, kde si dáme výjezd na Moldavu. Máme sportákama. Teď se tady ale našťouchneme. A pak pojedeme na Krupku a z Krupky vrchem přes Krušní hory. Sice možná bude trošku provoz, ale tam krásná silnice. A pak nás to sklouzne už do Děčína, z Děčína už notoricky známou cestou. To jsme napůl doma. Takže tak. Takže jsme v cukrárně na závěrečné kávě a zmrzlině. A dojeli jsme až do Jablonného. Na náměstí. Na náměstí, což vlastně jsme skoro doma. Máme za sebou mým odhadem, jak jsem to v hlavě počítal, tak něco kolem 2200 km, 2300. No a my jsme to zvládli, auto to zvládla, vlastně zatím bez ztráty kytičky bych řekl. No a nezbývá než
rekapitulovat, vzpomínat. No a těšit se na příště. Že jo? Hele, když už je mládež a puberta řekne, že to je dobrý, tak to muselo být jako ek dobrý. Tak zas příště. Čus. Tak jsme se vrátili z našeho zážitku na Nordschleife. A nebudu hádat, na začátku jsme byli takový plný obav, jestli to finančně utáhneme, jestli tam nebudeme brzdou provozu, jestli tam dojedeme, jestli to vůbec bude to auto pohodlný. A vlastně jsme zjistili, že to bylo úplně v pohodě, jo, s takovýmhle GTčkem, jako je ze 4 coupé, nebo jako měli kluci to GTS Mercedes, se cestovat dalo úplně krásně. Cestovní tempo na dálnicích se pohybovalo 160 až 200, chvílema i 250 jsme jezdili. A co se týče spotřeby, tak vlastně celý ten výlet měl nějakých 2100 km a celá spotřeba, nebo spotřeba za celý ten výlet v našem autě činila 10,1 litru na 100 km, včetně řádění na Nordschleife, na Nürburgringu. Podařilo se nám dokonce docílit nejnižší možný spotřeby, když jsme jeli nějakých 300 km, jako je economy run, zkusili jsme, za kolik nejméně se dostaneme, tak kluci s tou 63 se dostali na nějakých, já myslím, že 8,9 nebo něco takového, a my jsme jeli za 7,1. No a naopak na Nordschleife jsme před jízdou vynulovali palubní počítač a za 3 kola, které jsme tam dali, tak byla spotřeba lehce přes 20 litrů na 100, takže to byl zase jako druhý extrém. Nicméně i s touhle babičkou ze 4 z roku 2007 se nám podařilo na sériových brzdách sériový motor, který má 265 atmosférických koní, tak dostat se, chtěli jsme se dostat pod 10 minut na kolo a podařilo se nám dostat dokonce pod 9, na nějaký 8,44. A to považuji za velký úspěch na to, že jsme tam byli vlastně úplně po první životě. A tak vám to můžu v klidu s čistým svědomím doporučit, klidně tam jeďte. Jako dobrá příprava je tu trať se trošku naučit na nějaký videohře, mě to pomohlo, hodně se přiznám. Je fakt, že v reálu to přetížení, ty wavertky a to, tak to jsou úplně jiné věci, než vidíte na videohře, ale budete vidět, kudy ta trasa vede. A když si to trochu naštudujete, tak vlastně my jsme hnedka první kolo dávali skoro stejně rychle jako to druhý, který jsme si měřili. A třetí jsme měli teda z půlky na vodě, takže, ale i to kolo, co jsme měli z půlky na vodě, jsme měli po 10 minut, byli jsme tam 9.20 nebo něco takového, takže se dá. No tak jo, tak díky, že jste to dokoukali až sem, no a třeba se někde potkáme. Zatím, čau.